Scénář, který jsem dostal, na mě přišel báječný. Mě to překvapilo, že jsem jako okamžitě z toho, co jsem viděl, tak jsem jako se propadl do té doby a byl jsem v nějakém světě, který prostě my jsme takhle společně vytvořili. Estébák s komickým prvkem je pro mě pořád nadpřirozená postava. Já jsem dělal první poslední pro to, aby tam přemlžoval ten vtip. Je to takový až jako kartoonový nebo prostě jako komiksový. Něco podobné jako náš kus paranormálních javů, tak existoval v Československu v té době. Přečetli jsme krásný sborník Mezinárodní konference východního bloku o paranormálních jevech. A trošku si z toho robíme srandu. To je nový způsob, jak se tady s tím generačním traumatem vyrovnat a je to prostě nový pohled na stejný téma. Ten typ humoru až vlastně jakoby vorlíčkovskýho charakteru a macourkovskýho se tady hrozně dlouho nedělalo. Létající Čestmír, návštěvníci Arabela, takže otázka, jestli se nám podařilo navázat. Já doufám, že jo. Krása! Tam máte takový polomuzikál z lesa z Tremský osady, kde hlavní příšera se jmenuje Kozlopír. To je prostě totální kombinace. My jsme opravdu projeli celou Českou republiku a vytvořili jsme podle mě takový soudržný, bohatý svět. Je to vizuálně opravdu krásný, povedený seriál. No to je teda něco. Kde to chceš pouštět?